Vážení přátelé, abych vás teda přivítal u dalšího záznamu z Warcraftu 3. Tentokrát je to záznam, který komentuji zpětně, proto také záznam. Je hraný proti Novi Badačovi, což já bych strašně rád doufal, že je Čech. Je pravda, že když jsem to říkal klukům, tak Míša správně podotkl, že by to klidně mohl být i Polák. To je samozřejmě pravda, ale já bych strašně rád věřil tomu, že když je v Niku CZ, tak je to Čech. Tudíž, jestli vidíš tohle video, tak tě zdravím. Hi girl, hf, jsem napsal teda jenom jednou, tady ve V3 boosteru to z nějakého důvodu vyskočilo dvakrát, ale jdu proti elfům a měl jsem velký strach, aby se proti mně neobjevil nový, no nový úplně ne, ale bezesporu extrémně boostnutý hrdina jménem Demon Hunter, protože Demon Hunter, pokud nevíte, na peči 1.35 má upravené závorka s velkým kapslokem napsáno šíleně boostnuté a několik vykřičníků Immolation, což je to kouzlo toho zapálení, jak kolem Demon Huntera je ten ohnivý. Vlastně já nevím, jestli on hoří, jestli má hořet celý, nebo jak kolem něho ohnivá aura, to teďka přesně nevím. Ale pointou je, že kdysi dávno, nebo až do minulého peče, správně řečeno to přátelským jednotkám dávalo damage každou vteřinu. Teď už to dává každou půl vteřinu, s tím, že snížili to zranění asi o nějaký kapánek, asi o 5-6 bodů, což je super. Jenže když se to v podstatě za tu vteřinu stane dvakrát, takže ve své podstatě to posílili asi o 12 HPček nebo tak, jo. Takže je to broken jako svině zatím a svým způsobem, kdo si nevezme za elfy Demon Huntera, tak v podstatě dává soupeři takovou jakoby šanci, jako takový dáreček vyloženě. Ono samozřejmě můžete namítnout, že i Keeper je broken jako prase a máte samozřejmě pravdu. A když jsme u toho, tak i krom snad té archerky je i ten zbývající čtvrtý hrdina Wardenka. Já teďka nevím přesně, jak ona se jmenuje, ale takový to kolečko, zatímco já tady dole creepuju s Farseerem, k tomu se vrátím za chvilku. Tak i vlastně ta hrdinka, kterou přidali v ledovém trůnu v datadisku před 20 lety, byla taky tak šíleně broken, že ji museli několika peči totálně omezit. Ale svým způsobem jsem rád, že je to Keeper a nebyl to Demon Hunter, což jsem samozřejmě v tuto chvíli ještě nevěděl, protože jsem sice jako zjistil, co tady je, ale neviděl jsem hrdinu. Když už jsem se chtěl zmínit o Farseerovi, začal jsem ho teďka od tohohle nového peče používat, respektive od té doby, co jsem začal to hrát znovu. To z toho důvodu, že dostal malinko vylepšení, to znamená, že některé kouzla stojí méně, jo, některé se rychleji obnovují, jako jejich použití a tak dál. Tady tenhle grunt se mnou nepůjde do té akce, naopak půjdu tady s tímhle gruntem a samozřejmě s Farseerem. Mám totiž rozestavěný obchůdek, tím pádem ještě nemůžu ho vyléčit. Zároveň s tím už techuju hlavní barák a on se tady mezi tím soustředí na creepování, díky čemuž v tuto chvíli sice jsme na vyrovnaných levelech, ale teď už to neplatí, protože získal 1,8 zkušeností, to znamená, že je takřka na dvojce. Já jsem tady potkal bludičku, kterou on dispelnul a velice brzy něco podobného se bude odehrávat i v jeho základně, což tedy samozřejmě předbíhám. Jeho archerky společně s Keeperem a tady tímhle stromovcem, který už zmizel v tuto chvíli, tak dokreepovali druhý creep a začínají se tady soustředit na tohle, na tenhle creep u té žoldácké budovy, dejme tomu, který je poměrně silný, především díky tady tomuhle golemovi a já to využívám. Tady malinko pro mě škoda, že jsem tuhle Moonwellu nechytil, když byla ještě rozestavěná. Snažím se zabít tu bludičku, ale on ji dispelnul. Naštěstí jsem dokázal tím svým Farseerem utéct natolik, aby on mi v podstatě moc neublížil, co se týče many tím dispelem. Tady vidíte sami, že vlastně ty creepy utíkaly. No a první archerka je minus, on si je tady ty dvě zbývající healnul díky těmhle dvěma Moonwellám, takže v podstatě jsem je musel zabít znovu. Grunt přiběhl další, já jsem se soustředil na toho Keepera, vylezla třetí archerka dokonce. Naštěstí pro mě, zatímco já dostávám level 2 a mám už i tenhle blesk, tak tyhle dva stromovci byli z jeho strany zapomenuti. Další archerka je mrtvá a pokud se nemýlím, tak killnu i tady tuhle zbývající. Dostala zásahy, když už byla neviditelná, ono to chvilku trvá. Tím pádem já jsem mu zabil asi 3 nebo 4 archerky, zatímco jsem nestratil prakticky vůbec nic. Jediné co, tak tenhle grunt má tady 220 HPček, což je docela vtipný, protože i ten, co jsem ho nechal v základně, má 225, jo, takže asi se liší o 3 HPčka.
víc nic. Takže já v pohodě se vracím zpátky do základny, vyhýluju se, počkám, až se dodělá tady můj hlavní barák a už se začínám soustředit na nového hrdinu, nebo na toho druhého hrdinu, kterým bude Tauren Chieftain. Vylepším tady Brute Strength pro Grunty, což samozřejmě, jak všichni víme, přidává 3 k HPčku a 100 k útoku, protože český překlad. On tady mezi tím se bude opět snažit sejmout tady tohohle golema a jeho kamarády trolí. Přičemž jeho druhým hrdinou, až dodělá ten svůj hlavní barák, bude právě Demon Hunter. Mimochodem chcípne mu další Tarčerka, což mě docela překvapilo, to jsem nevěděl, to jsem věděl až tuto chvíli, kdy jsem sledoval ten replay. On tady rozjíždí další Moonwellu, je pravda, že má teda 2 z 50, to je docela překvapující. Samozřejmě můžete namítnout, že on to používá nebo staví hlavně z toho důvodu, aby měl co nejvíce, že jo, možností léčení. To je samozřejmě pravda, ale přece jenom je to relativně plýtvání surovinami, zvlášť když on nemá mnoho útočných jednotek. A Jiřa, jako co by správný otravovač, útočí a tentokrát mi to vyšlo daleko lépe. To načasování, protože jsem mu právě tu rozestavenou Moonwellu zničil a dokonce jsem mu zabil jak se jmenuje, bludíčku. On tady mezi tím creepuje, zase se sem vrátil, dostal dokonce level, to jste možná slyšeli, je na trojce. Já jsem ho tady teda těsně, dívejte se, jak těsně jsem ho neviděl. Že on se tady z někde se zastavil a šel zpátky k tomu creepu. Já jsem se rozhodl, že teda toho využiju a budu se snažit zničit i tu Moonwellu, on konečně se vrací se svým hrdinou. Já jdu okamžitě do něj, snažím se osur jeho hrdiny. Tady už právě vylízá Demon Hunter, opravuje si tu Moonwellu. A co tady máme dál? Jiře se otáčí zpátky, přibíhá i Tauren Chieftain. Obrovských fail, já jsem se překlikl a místo dupnutí jsem mu dal tu auru. Což samozřejmě můžete namítnout, že jako jasně, aspoň mi to posiluje jednotky, to je samozřejmě pravda. Na druhou stranu jsem rozhodně jako chtěl dupat a nechtěl jsem mít auru, auru dávám druhou. Tady vylezl Demon Hunter, jeho druhý hrdina. Tady mi zakořenil Farseera, dal mu sání many, což je na jednu stranu sice super, ale přece jenom to, ten ohýnek je lepší. Já se snažím opět osur Keepera, zabil jsem Archer vzhledem k tomu, že můj Farseer měl 38 HP, čím jsem využil teleportu a zdrhnul jsem. Tady jeho další jednotka, což je první Hunterska, já už mezi tím mám rozjetého prvního Raidera, už zkoumám psíť a potom vyleze další, samozřejmě nějací grunti, mám také tady vyskoumané v hlavním baráku, což teda nevidíte, ale takový to braní surovin z útočení na baráky, teďka nevím, jak se to jmenuje. Důležité, co chci zmínit, je to, že tady rozjíždí on dvě svoje Agent of Lore, což jsou stromovci, nevím, ale lezou z toho driády nebo medvědi. To je důležitý. Jo, já jsem tady svoje vlky poslal pro jistotu, jenom jako jsem zkoušel, jestli náhodou v tom, tady u tohohle zlatého dolu nemá rozjetou expu, což bych tak nějak přepokládal. Nestalo se tak, místo toho tady mi chcípli ti vlci na creep. On tady konečně dodělal ten u toho žoldáckého baráku. Nechal tady? Ne, vzal si ho, teoreticky správně by to měl dát tomu Demon Hunterovi, ale tak co já mu v tom radím. Já tady samozřejmě také v tuto chvíli creepuju a velice brzo už půjdu do jeho základny po třetí. Tady mi spadly rukavice síly, což si vezme Tauren Chieftain, který teda pořád ještě nemá level 2, takže nemám dupnutí, ale tak co se dá dělat. A zatímco já mířím zpátky na sever, on tady creepuje další relativně silný žlutý creep u téhle goblinní laboratoře. A pozorně si všímejte tady tohohle Demon Hunter, já ho schválně nakliknu, abyste ho viděli. Má 60 HPček, 25 HPček, 13 HPček. A já si toho najednou všimnu a říkám, what the fuck, kill. Píšu okamžitě LOL. Jo, tím pádem on samozřejmě opět musí přerušit svoje creepování, kterému popravdě řečeno moc nejde. A vrací se zpátky do základny, co tady schválně zkoumal, já jsem to již nevěděl, nebo co tady stavil, kde jsou to driády, takže chtěl masovat driády. No a zatímco Jiřa tady bez problému dodělal ten creep a dokonce na svém Farseerovi, který má lektvar many a životů, dostal level 3. Tauren Chieftain konečně má možnost dupat, protože už má level 2. Tady mi ještě navíc spadla kniha mrtvých, tady z tohohle creepu, jednou z toho ogra. A mám dupnutí, je to tak. Tak jsem se okamžitě začal soustředit tady na tyhle dva stromovce, protože jsem věděl, že nechci, aby z toho lezlo něco.
Jo, takže jsem okamžitě s veškerýma svýma jednotkama na to útočil, zatímco jsem hrdinama se snažil killovat nějakým způsobem to, co tady jakoby bojuje proti mně. Jo, všimněte si, grunti a tady ti rajtři jdou na té stromovce. Použil jsem svoji knihu mrtvých. Keeper je mrtvej. On mi tady sice zabije dvě jednotky, ale odpojil se a já vítězím. Takže svým způsobem byla to taková hodně zajímavá bitva v tom, že jsem prakticky neustále ho obtěžoval. Ono to zní takhle blbě, ale v tomto případě je to validní taktika. V reálném světě už to je trošku horší. Důležitý, co je taky zmínit, je to, že je to moje třetí výhra za sebou, což je naprosto šokující. Na druhou stranu, na rovinu říkám, že kvalita mých soupeřů zatím popravdě řečeno nebyla při vší úctě k ním nikterak válná. Tím pádem, pokud narazím na někoho silnějšího, tak dostanu asi pořádný rekt. Možná už příště uvidíme, mějte se v tuto chvíli krásně a u příštího Warcraftu se těším na shledanou.